sam dobili X Factor. Jsem na tebe strašně hrdá. Strašně hrdá. Babi, neplačte už. Také srdce, čo ste do toho dali. Tak to sa nestáva len tak. Prosím, dajte mi šancu, prosím vás. Mal si si vybrať ententičky, dva špetličky. Na mne tohle to neplatí. Dej sem tu kytaru! Zakazuje si. Ježiš, Otto, ty seš ale krutý. Příteli moje, víš prd o tom, že je kubánská muzika. A proč trápa si tak chod se zaspěvat, hej? Nestačí! Peklo! Jej, pozor! Aj těba. Ano. Ano. Opravdu. Co chceš? Chcem zpívat. Ne. Lebo já cítím z teba, že máš to tam. Pro mě je to důležité životně. Jsem se zamilovala. A já? Tohle to si nezaslouží normálně zastřelit, jako jo. Tohle to si zaslouží zastřelit zlatou kulkou.